Čus lidi, ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že tady na e-shopu jsou velikonoční slevy, které budou do 13. dubna. Odkaz najdete dole v popisku videa úplně nahoře, jsou zlevněné mikiny, trička, vaky, i vodmaky a podobně. Takže si nezapomeňte kouknout a užijte si videjko. Čus, jsem Zašu Videjka a dneska už videjko z Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování z naší série, minisérie, kde momentálně teda přežíváme ve 2D světě v Minecraftu. Jak si můžete momentálně všimnout pode mnou, jak tady mám prostě úplně invisibility nějaký ty bariéry, chápeme se prostě, nicméně máme tady teda momentálně záležitost, a to konkrétně takovou, že momentálně vedle sebe tady máme tyhle ty dementy, co se mě tady neustále snaží zabít. Takže já to udělám jednoduše, já prostě to tady takhle dole zničím a pomalu ale jistě prostě začnu tady tyhle ty dementy ze spoda mlátit. No a teď se mi to teda moc jako nedaří, no. Nevadí, co se dá dělat to, takže prostě jednoduše bychom to asi měli zničit a prostě půjdeme po nich a jo, oni už jdou po mě taky, takže hoši, prosím, nezabíjejte mě, děkuji převelice. Nevypadla z nich, koukám, žádná kůže, což mi docela jakože štve, abych se přiznal, ale tak co se dá dělat. Dobrý den, pane, aspoň z vás ta kůže by mohla vypadnout, ne, nevypadne. A taky jsem se ptal hlavně vás, co byste třeba chtěli, abych dělal tady, wow, počkejte, to je ten mák, pane. Jo, ptal jsem se vás, co byste třeba chtěli, abych tady třeba mu v té sérii dělal, jestli mám momentálně teda přežívat dole, v nějakým dole, jestli mám momentálně teda se dostat do nějakého dolu, nebo jako co, jako bych měl asi plus minus teda jako dělat. Vypadni. Já mám asi magický mříže. No, takže já jsem se dal hlavně na tyhle ty věci a jo, vy jste mi říkali, že bych hlavně měl jít hlavně třeba minovat a podobně, protože vás to hlavně zajímá, co se vlastně nachází dole, jako jestli tam opravdu budou nějaký věci, které bychom vlastně mohli využít, nebo jako co a jak, chápeme se. Takže dneska se podíváme do dolu, kde bychom teda mohli teda něco samozřejmě dělat. Já si hlavně chci vzít teda jako ty věci, to by si mě celkem jako hodilo, ne že ne. Už jsou dva, sakra, myslím, že docela stack, tak nic. Takže asi tak. No, takže půjdeme teda dneska minovat, doufám, že se na to těšíte. Já se na to docela jako těším, abych se přiznal, to si dáme sem, ať máme jakože token, no token, chápeme se. A uvidíme, kam se dostaneme, jestli dneska získáme vůbec nějaký ty diamanty, protože jestli nedostaneme diamanty, tak jsme teda pěkně v hajzlu. A jako nevím, co reálně jako budeme dělat, počkej, já musím takhle sem. Dobrý, a je po něm, paráda. Já chci prostě diamanty dneska. Dneska mým cílem je dosáhnout diamantů. Jestli je nedostanem, tak tadyhle ten mě přežije. Oh, máme to! Máme to! A problém je, že nemám furt podělanou postel. Takže jestli teď budu mít zase monstra, tak jsme za chvilku v hajzlu. O, paráda, ještě se mi teďko tady zničila sekerka. Jo, taky jste mi tam někdo psali, že prej, jo, udělej si hlavně základní věci na začátek. Například vlastně diamanty mám, teďko celou dobu na to čumem. Diamanty už máme, to je v pohodě, ale my potřebujeme víc diamantů. My ty diamanty musíme najít a hlavně potřebujeme si udělat diamantový krumpáč, aby jsme mohli mít obsidian. A aby jsme si mohli udělat ten podělaný Nether portál a mohl jít do Netheru. To mě strašně moc zajímá, jestli se třeba dostaneme do Netheru nebo jako jak, protože jestli jo, tak to bude to nejlepší, co se mi může stát, ty krásou, protože to bude fakt paráda. Já chci prostě do Netheru, chápem se. Tak jo, jdeme teda to, takhle nějak dolů, pomalu, ale jistě prostě půjdeme dolů, hlavně ne tady v té vodě, to jako určitě nepůjdeme dolů, to jako to fakt nečekejte po mně, jako že tady budu prostě jako takhle najednou tady prostě budu, to bych mohl zničit. Počkej. Hej! Dobrý! Jsem si říkal, proč tam nejde stavit, boha. Dobrý, musíme teda najít nějakou kejvku, teďko co tak vím, tak my jsme momentálně teda na kopci, takže musíme si najít nějakou kejvku, malinkatou. Tady zase voda, proč tady všude je voda? A furt to jde nahoru, mně přijde jako, že máme, jaký máme biom? Aha, tady F3 nefunguje, tak nic no. Tak nic, já jsem myslel, že tady prostě tou F3 hodím a to bude fungovat, bohužel. Takže šup nahoru. Trapas, já vím. Mě vadí. Ty kráso, to jsou nějaký hory obří, ne? A tamhle dole je třeba například láva. Tam by mohly být diamanty. A
tam by to mohlo být celkem v cajku si teda, alespoň já teda myslím, a mohlo by tam teda jako něco být, takže budu doufat v to, že tam najdeme diamanty a jdeme dolů. Ojojoj lidi, ne, my nebudeme mít diamanty, my budeme mít něco daleko lepšího, my jsme našli Monster Spawner, ojojoj, tak to je hodně dobré, to se mi strašně moc líbí, jdeme se tam rovnou hnedka dostat. On by ten Monster Spawner měl být celkem blízko, hned tady se těma orečkama, za tím koulem by se tam měl teďko nacházet, jinak mezi tím možná bychom si tady mohli nechat samozřejmě pec, ve který by se nám mohli vypejkat tady ty irony. To by mohlo být celkem fajn, hlavně nám to udělá světlo. No, kdo by to nechtěl, sakra. Dobrý, doufám, že tam teda nebudeme nějaký spawner, protože jestli jo, tak jsme teda docela v hajzlu, ale jo, já to přežiju, chápem se. Hele, tady už to bude, tady už to bude. Spawner tu není. Oh, zlatý jabko. Oh yes. A štítek se jménem, to když tak ještě někam někoho najdem, tak si když tak pochočíme, no. Aby se neřeklo. Dobrý, to bychom měli, tak to je celkem fajnová novinka, to jako osobně já teda čumím. Já teda fakt jako čumím, jsem za to rád. Uhlí si vyndáme a... Halo, co se děje, proč to nejde vyndat? No a já jdu stále pomalu, ale jistě dolů. A já jsem si teďko uvědomil, že jsem úplný demon, že si neudělám ironový krumpáč, protože... mám tady ironu celkem dost a furt si jako neudělám ironový krumpáč, jo, jako chápu, ironový krumpáč jsem si měl možná udělat maximálně na nějaký diamanty a podobně, jako jo, chápu, ale jako myslím, že v momentální situaci je to celkem jako záhodný si ho udělat, protože jo, budeme vzpomínovat daleko rychleji. A tam koukám, že už máme teda ten, to bude ravín, ne, pokud se nemýlím, a nahoře... Proč mě přijde, že jsme nahoře našli nějakou kejvku taky, ale to bude pouštní kejvka těch dementů, co jsme porazili hned dneska na začátku, pokud se nemýlím. Vypadá to na to. Ale tak dneska se snažíme prostě kopat, jo. Prostě dneska se snažíme kopat, najít nějaký prostě diamanty, jako jo, diamanty jsou život. Kdo to říká, že nejsou, tak prostě tak je dement, jo? Prostě diamanty jsou život. Kdo nemá diamanty, tak je pěkně v hajzlu, jako co si budem. Jako potom někdo vyleze s diamantovým brněním a vy jste totálně ovřití, že jo? Myslím si, že už jsme skoro na stejný úrovni jako ta kejvka, ta ravín, ale problém je, že ta už... pode mnou začínám vidět jako bedrock, jo, takže to se mi celkem jako přestává líbit, takže už teďko momentálně bychom měli asi jít jako jenom rovně, fakt jako jenom rovně, a prostě se snažit najít co nejvíc diamantů. Musím najít teďko momentálně chvíli co nejvíc diamantů na tomhletom layeru, a nebo koukat jako celkově kolem sebe, že třeba ty diamanty se budou spavnovat i jako kolem mě, že jo, takže by to mohlo být někde prostě někde vedle mě. Což by byla velká jako paráda, kdyby jsme prostě jen tak nějaký diamanty prostě našli, třeba nade mnou, pode mnou, chápeme se. Ale nikdy tady zatím žádný teda diamanty nevidím, takže je to zatím v hajzlu, no. Tak, tady ta láva mi přijde, že byl takový jeden velký omyl, co si teda jako tak budem. Protože ta láva jako tady vůbec jako nic nedělala, úplně trapná byla. A další kejvka je před náma, tamhle vidím, že tam je redstone. No, ale diamanty nevidím teda žádný. Potřebujeme prostě jeden podělaný diamant, aby jsme měli teda prostě podělaný diamantový krumpáč a prostě ne a ne a ne. Nemůžeme to prostě najít. Podělaný diamanty, fakt jako že jo. Lidi, přímo přede mnou aspoň tady máme teda momentálně emeraldy a hlavně co tak teda vidím momentálně v dálce, tak vypadá to, že tam máme dokonce i lapis. To je... jako v celku dobrá věc, abych se přiznal, dokonce i nade mnou jsou emeraldy, co takovou tadyčko v tuhletu chvíli koukám. Počkej, vypnu se ještě F1, popojdeme trošičku dozadu, no, vidíme tam něco schválně. Dole iron, ten už jako moc jako neberu, abych se přiznal, zatím mi ta iron tadyčko už tu chvíli přijde jako celkem zbytečný, ale pokračujeme dál, aspoň teda ten emerald, ten si vezmem a... no vidíme, co najdeme dál, jako emerald, lapis, všechno jako beru, kolik toho ironu vůbec mám jako v tuhletu chvíli. Ironu mám 15, to je v pohodě, to dá jako nic, jako nepotřebujeme nějak extra. No a jdeme pokračovat teda, takže takhle krásně vezmeme ještě koul, kolik, počkej, jak on je daleko? Hej, on je nade mnou, emeralde, počkej, přímo nade mnou je, jo, přímo nade mnou, takže ten emerald si hezky vezmem.
Jeden emeraldík vládne světu, nedělám si legraci. Co bys možná mohli odebrat? Tohleto, dobře. A já chci emerald, halo. Dobrý, mám emerald. Už jsem si říkal, hej, proč se mi to nechce přidat do inventáře. Docela dost divný by to bylo, hej. OK, ale ne, že ne, jako furt je to takový jako v hajzlu, jo. Furt jako nemůžeme najít žádný diamanty, tamhle koukám i zlato, který jako fakt nechci. Fakt, kdo by chtěl sakra zlato? Už jsem kvůli tomu, že to je tady prostě dělaný, že to je ve 2Dčku, tak je to fakt strašně těžký nějaký ty diamanty najít. Přece jenom chápeme, jak diamanty se spavnujou prostě strašně v malém množství. A vy to ještě děláte ve 2Dčku, prostě musíte kopat, jo. Takže fakt žádný diamanty jsem zatím momentální chvíli nenašel a je to už fakt jako deprimující, co si budem. Za chviličku myslím, že by měla být nějaká teda kejvka. Ano, ano, mám tady kejvku a počkej. My tady máme obsidian a já ho nemůžu vykopat, protože na to nemám věci. To si děláš ze mě legraci? To je tak deprimující. Bože. Jako 3 obsidiany už tady máme. To je fakt na prd. To je tak na prd, lidi. Bože. Musíme hledat dál. Dokud nebudu mít diamanty, tak se vám lidi nevozvu. Za chvilku jsme zpátky, snad doufejme. Lidi, mám pro vás velmi dobrou zprávu. Fakt nedaleko, my jsme fakt tamhle, vidíte můj, ten, vidíte tam ten krafťák, jo? Tak tam jsem vám před chviličku něco říkal. A najednou se kouknu a tamhle přede mnou jsou 4 diamanty. Konečně jsme našli diamanty, takže jdeme si rychle pro ně, jdeme rychle sebrat, protože hej, z těch diamantů si uděláme prostě ten pickaxe a potom si konečně budeme moci udělat tu... Ne, počkej. Dobrý, ne, je to v pohodě. Potom si následně teda budeme moci konečně udělat ten pickaxe a můžeme si udělat nether portal, ve kterém bychom teda příště se do něj teda koukli, jo. Až příště se koukneme do netheru, nebojte se lidi. Dneska to dělat ještě nebudem. Opravdu, dneska ještě do netheru nepůjdem, to by bylo fakt jako nadlouho. Věřte tomu. Já jsem hlavně zvědavý, jak to v tom netheru sakra bude vypadat, jestli v tom netheru budou prostě tam lítat všude jako mobové, tak to bude fakt šílený. Našli jsme diamanty, je to super, paráda, konečně. A na dobu dokonce ještě emeraldy, ty krása, tak to je fakt parádní. Lidi, já myslím, že teď můžeme krásně ukončit, doufám, že se vám video líbilo, pokud děláte like. My se uvidíme příště, kdy si teda uděláme konečně nether portál a koukneme se do netheru. Na to se těším jak hovado. Takže uvidíme se příště a zatím čus.